Ama tutarı buldum artık. Sen yesene heybe. Yok şey tak. Esi. Bir kokuyor ama. Bir var. Bir sene evim acıyor. Tady je ten pičma, co jsem říkal, že má tu chatu nad tím, nemám hned, tak měl původně. Už je to zase natáčku, zase zatím s tím strohem. Chci mít kousek zpátky pod vodu, ale smůžem. No, tady je cestička, to půjde asi. Thank you.
žetí je zima. Přeji vám krásný výhod. Skoro to uhodla, víš? No, to je teda... zima. No, není ta Denisa taky s takovýhle nějakýma? Takový tam nejsou? Takovýhle ne. No. Teda ty máš nádherný obraz, prosím, že se jmenuji. No, opravdu nádherný, to je to mě zvědám. Teda já si takový kamarád. No, nyní, ale dozadu okno. Jo, dozadu, jo, jo. Prosím, okno, jo. No. A do dveří kněz. Chtělo by to panáka pozavřátit, no. No, jo. Kdyby se to sneslo, že ne?